Marie Terezie. Císařovna se právě loučí se svou nejmladší dcerou. Au revoir. Bůh vás opatruj. Prosím, veličenstvo. Prosím, nenechte mě odejít. Prosím. To bylo naposledy, co se spolu viděli. Marie Antoinetta se měla provdat za francouzského následníka trůnu. Její svatbou vyvrcholila sňatková politika, kterou se její matka pokrevně svázala s polovinou Evropy. Tohle pro ní musely být nesmírně smutné okamžiky. Chvíle, kdy se musela postupně rozloučit se všemi svými dětmi. Každý člověk, který má děti, ví, že je těžké, když odcházejí, byť jen na studia. A ty její opouštěli domov navždy. Život mezi kalkulací a city. Mašer Enzenbergová. S každým dalším dnem jsem stále smutnější. Má duše potřebuje vaši pomoc. Nově objevené dopisy nám odhalují její soukromé pocity. Člověk ji díky nim vidí z úplně jiné perspektivy. Její dopisy doslova přetékají city, zejména při zmínkách o dětech a manželovi. Musela to být nesmírně citlivá žena. Česká televize uvádí koprodukční dokument. Vláda Marie Terezie začala dramaticky. Po náhlé smrti otce císaře svaté říše římské musela v roce 1740 bez přípravy převzít odpovědnost za řízení habsburské monarchie. Osud naložil na bedra právě 23-leté dívky těžké břemeno. Evropští panovníci se ale odmítli s ženou na rakouském trůnu smířit. S císařovou smrtí odešla i mužská moc a představa ženy na trůnu byla pro západní Evropu nepřijatelná. V té době to tak prostě bylo. Rubířským kamenem jejich vladařských schopností se stalo obsazení jedné z nejbohatších habsburských zemí pruskou armádou. Mladý pruský panovník Bedřich II. Chtěl Slezsko připojit ke svému království. Pro Marii Terezii to byl zlý sen. Bedřich II. Se pro ní stal největší hrozbou a zůstal jí až do její smrti. Řekla o něm. Bedřich je zrůda. Nepřítel bez víry a právního vědomí. Bedřich II. Byl považován za Mariina úhlavního nepřítele. Nesmíme však zapomínat, že i ostatní tehdejší panovníci se domnívali, že by si mohli beztrestně ukousnout část rakouského území. Případně se obohatit na účet Habsburků jiným způsobem. Začal boj o nové politické uspořádání kontinentální Evropy, kterou po staletí ovládali dva nejmocnější rody, francouzští Bourbonové a rakouští Habsburkové. Jenže vpádem na území Slezska se na scéně objevil další velký hráč, Prusko, které představovalo pro habsburskou monarchii velkou hrozbu. Do původního konfliktu mezi Pruskem a Rakouskem se zapojila i další evropská aliance, a výsledkem byla válka o rakouské dědictví, ve které bylo Rakousko nuceno válčit na několika bojištích. Pruský útok motivoval k válce proti habsburské monarchii i Bavorsko a jeho spojence Francii. Bavorský kurfiřt vpadl se svou armádou do Rakous a do Čech a krátce na to byl navíc zvolen novým císařem svaté říše římské. Vrchní velitel rakouské armády, polní maršál Kevin Hiller, byl nucen předstoupit před Marii Terezii a jejího manžela Františka Štěpána Lotrinského s přiznáním o porážce rakouské armády. Vaše veličenstvo, Francouzi a Bavoři jsou už v Linci.
A obyvatelé Horních Rakous skládají kurfiřtovi hold. Máte nové zprávy o pruském králi? Takže si tedy i nadále dělá nárok na Slezsko? Nemíním dopustit, aby má vláda začala rozkouskováním mých zemí. Jak to vidí můj věrný Kevin Healer? Veličenstvo? Opuštěná královna se svým mužským dědicem. Co z našich zemí asi náš malý následník trůnu jednou zdědí? Ale vaše veličenstvo, prosím, slibuji, že uděláme vše, co bude v našich silách. Může jít. Já děkuji. Podle mě si udělala na Kevin Healera pořádný dojem, Mici. A co z toho? Nemám ani peníze, ani vojsko. A navíc netuším, jestli nám ještě vůbec zbylo nějaké město. Bien sûr, Mici. Musíme zajistit budoucnost našemu následníkovi. A tomuhle taky. Samozřejmě. K obratu došlo po korunovaci Marie Terezie uherskou královnou v katedrále svatého Martina v Pršporku v dnešní Bratislavě. Svou dojemnou řečí si získala srdce uherského národa, který jí poskytl 20 000 vojáků pro boj s bavorskou a pruskou armádou. Jednalo se o zatěžkávací zkoušku diplomatických schopností habsburské panovnice. Korunovační slavnost, během které jí byla na hlavu posazena koruna uherské královny, zabrala první polovinu dne. Skvostné šaty zdůraznily její ženskost a koruna, šperky, další doplňky byly zvoleny tak, aby ji učinili, pokud to tak mohu říci, co nejsvůdnější. Odpoledne téhož dne však byla nucena absolvovat ještě jeden mimořádně obtížný, ryze mužský obřad. Musela vyjet koňmo na umělý vršek a ukázáním mečem do všech čtyř světových stran dát najevo, že je připravena chránit Uhry před jakýmkoliv nebezpečím. Marii Terezii se po korunovaci uherskou královnou podařilo získat zpět i českou korunu. K tomu později suše poznamenala. Po posazení na hlavu jsem zjistila, že je těžší než ta v Pršpurku. Ke všemu mi připomínala spíš bláznovskou čepici. Korunovace se konala v roce 1743 v pražském chrámu svatého Víta. Byl to mimořádný úspěch, protože Čechy byly krátce předtím okupovány bavorskou armádou a bavorský kurfiřt se už nechal oslavovat jako český král. Po usednutí Marie Terezie na trůn se na ní valila kritika téměř ze všech stran. Během necelých 3 let se jí však podařilo získat uznání celé Evropy. To dokazuje, že vládla mimořádnými politickými a diplomatickými schopnostmi. Díky nim se jí totiž podařilo změnit názor ostatních evropských panovníků na svou osobu, což já osobně považuji za mimořádný výkon. A podařilo se jí také přesvědčit kurfiřty svaté říše římské, aby po smrti bavorského kurfiřta a římského císaře Karla VII. Zvolili jeho následníkem jejího manžela Františka Štěpána. Historička Elfrida Ibiová to považuje za doslova husarský kousek. Marie Terezie brala znovu získání římské císařské koruny za věc osobní cti. Příslušníci habsburského rodu ji nosili už po celá staletí. A Františkova korunovace byla podle nejnovějších výzkumů mimořádným diplomatickým úspěchem. Tahle událost je zachycena na celé řadě měděrytin. František Štěpán Lotrinský bude ve Frankfurtu korunován římským císařem. Marie Terezie se přitom úmyslně držela v pozadí.
I když se císařovnou stala také, za skutečnou hlavu svaté říše římské musel být považován František Štěpán. I proto mu ponechala dost prostoru, aby se mohl plně prezentovat jako římský císař. Císařský pár navštívil na zpáteční cestě do Vídně tábor rakouské armády. Získáním císařské koruny byla sice obnovena moc habsburského rodu, ale válka pokračovala dál. Boje o nové politické uspořádání Evropy skončily až v roce 1748. Osmileté období bojů a pustošení Evropy skončilo podpisem cášského míru, který parafovali všichni velcí hráči, určující až dosud ráz evropské politiky, tedy Francouzi, Habsburkové, Angličané, Nizozemci, Španělé. Vše na oko zůstalo při starém. Ke koncertu evropských mocností se však připojil nový významný hráč. Pruský král a braniborský kurfiřt Bedřich II., který vešel do dějin jako Bedřich Veliký. Všední poválečný den v Habsburské říši. Země i její obyvatelé byli zuboženi a situace si vyžadovala bezodkladné politické reformy. Marie Terezie zavedla všeobecnou školní docházku a vyhlásila daňovou povinnost pro všechny společenské stavy. Reformou armády a úřednického stavu navíc položila základy moderního státu. Byla to velmi praktická žena. Když totiž viděla nebo se doslechla, že něco nefunguje, byla okamžitě připravena v té věci něco podniknout. Vždy však dávala přednost praktičnosti před zásadami osvícenství. Tyrolský zámek Trasberg. Za jeho zdmi se skrývá doslova historický poklad. 80 ručně psaných z části dosud nezveřejněných dopisů, které Marie Terezie napsala své dvorní dámě Sofii Enzenbergové. Sofiin přímý potomek Ulrich Goes Enzenberg umožnil francouzskému historikovi Jean-Pierre Lavandierovi tyhle listiny probádat. Mnohokrát děkuji. Pozůstalost po Sofii Enzenbergové, rozené Šakové, má pro badatele nevyčíslitelnou hodnotu. Odhaluje totiž vnitřní a dosud neznámou stránku osobnosti Marie Terezie. Tenhle jedinečný dokument jsem objevil až v samém závěru svého výzkumu. Marie Terezie napsala už v roce 1746 své oblíbené dvorní dámě Sofii Enzenbergové tato slova. Má drahá Šaková, modli se při pohledu na tenhle obrázek za své milované veličenstvo. Ona jí tykala, což bylo u dvora považováno za důkaz skutečného přátelství. Sofie Enzenbergová byla Mariinou dvorní dámou jen rok. Pak se provdala a odešla spolu s manželem do Tyrolska. Přátelství mezi oběma ženami však přetrvalo celý život, což dokládá řada dopisů. Korespondence mezi Marií Terezií a Sofií Enzenbergovou je jedinečná už svou neuvěřitelnou dobou. Obě ženy si dopisovaly celých 27 let. S výjimkou písemných kontaktů s jedním z jejich dětí se nedochoval žádný podobný příklad tak dlouhé korespondence. Dopisy byly psány ve francouzštině. Tehdejším jazykem nejenom evropské šlechty, ale i vídeňského dvora. Z povahy dopisů lze usoudit, že hraběnka Enzenbergová byla její blízkou důvěrnicí. Francie patřila mezi nejbohatší a nejmocnější evropské monarchie té doby a francouzští králové byli už od středověku největšími protihráči Habsburků na šachovnici evropské politiky.
Rezidence krále slunce Ludvíka XIV. Ve Versailles sloužila pro všechny evropské dvory, včetně toho vídeňského, jako vzor. A to i navzdory odvěkému nepřátelství obou říší. Musíme si uvědomit, že dorozumívacím jazykem celé tehdejší evropské šlechty byla francouzština. Palác ve Versailles byl středem zájmu tehdejší aristokracie hlavně kvůli své okázalé nádheře. Lidé obdivovali francouzskou kulturu především kvůli jejímu luxusu, ale i kvůli politické moci, kterou tehdejší Francie ještě vládla. Zámek ve Versailles byl ale současně považován za semeniště hříchu a místo špatně chápaných svobod. Dvůr Marie Terezie byl oproti němu téměř měšťanský. Marie Terezie nechala už v průběhu největší krize své vlády během válek o rakouské dědictví přestavět lovecký zámeček svého otce v Šembrunu na letní rezidenci. Tisíci hlavý habsburský dvůr doprovázel císařský pár a jejich 16 dětí každé léto do Šembrunu a zdejší okázalé slavnosti bývaly oslavou barokního stylu. Schönbrunn se stal jakýmsi památníkem vlády Marie Terezie a symbolem znovu získané moci habsburského rodu. Slova o šetrnosti Marie Terezie se ustala jakýmsi klišé. Schönbrunn však prošel podle líčení současníků i nedávných výzkumů mnoha fázemi úprav. A v jejich světle si tahle slavná habsburská panovnice počínala spíš marnotratně. Marie Terezie odtud nejenom vládla, ale zároveň se tu věnovala i své početné rodině. Přináším čísla z báňských oblastí. A tahle jsou z Holíče a Šaští. Mon cher Alter, merci bien. Naše hříše potřebuje peníze jako sůl. No tak ticho. Kontenanc! Takhle to nejde. Potřebuji se soustředit. Všichni se uklidněte. Já nechci! Ale Josefe, on je následníkem trůnu. A nikdo se ho později nebude ptát, jestli se mu chce nebo nechce. Marie Terezie byla matkou na plný úvazek. Zajímala se o zdraví i výuku svých dětí. Vychovatelkám a chůvám vždy podrobně vypisovala, co by to které dítě mělo jíst, na které bohoslužby má chodit a tak dále. V těchto příkazech navíc zohledňovala povahu jednotlivých dětí. Opravdu mě ohromilo, jak dobře své děti znala a jak si byla vědoma jejich předností i slabin. Drahá Enzenbergová, prosím jich, zda by mi nemohla posílat každé 3 měsíce 24 párů rukavic. Kůže by však neměla být příliš silná, i kdybych si za to měla připlatit. Se 6 dětmi a císařem v jedné místnosti jsem tenhle dopis musela psát na 4x, což se určitě projevilo i na jeho výsledné podobě. Kdyby se mě dnes někdo zeptal, kterého politika obdivuji nejvíc, asi bych uvedla císařovnu Marii Terezii, které se podařilo dokonale skloubit řízení státu s mateřskými povinnostmi. Dobře vím, že není vždy jednoduché zvládnout péči o dítě s ostatními povinnostmi a při tolika dětech muselo být všechno mnohem složitější. Historička Elfrieda Ibiová se vydala do Schönbrunnu, aby zanalyzovala rodinné portréty od dvorního malíře Martina van Meitense. 7, 8, 9, 10, 11. Ich hab
Porovnala jsem slavný rodinný portrét od van Meitense s jeho druhou a třetí verzí. Díky odlišnému počtu dětí jsme však schopni jednotlivé obrazy datovat. Úkolem podobných rodinných portrétů bylo lidem ukázat, jak velký potenciál má královská rodina ve svém potomstvu. Malby vyobrazují rodinu s mnoha princeznami a princi, které bude v budoucnu možné využít v rámci sňatkové politiky. Některé z těchto obrazů proto putovaly i na přední evropské dvory. Marie Terezie navazovala s jejich pomocí kontakty napříč Evropou. Ve snaze o znovu získání Slezska, ztraceného během válek o rakouské dědictví, vymyslela odvážný plán. Francie se měla z nepřítele změnit ve spojence, což by úplně změnilo podobu dosavadních evropských aliancí. S tímhle smělým diplomatickým tahem přišel Václav Antonín hrabě z Kounic. Takzvaná změna aliancí, realizovaná dvorským a státním kancléřem Kounicem v roce 1753, byla v uvozovkách velmi záslužným činem. Kounic vykonával 3 roky funkci habsburského velvyslance ve Francii. Už v té době si zřejmě připravoval půdu pro změnu habsburské zahraniční politiky. Nová zahraniční politika Habsburské říše však narazila na rozhodný odpor císaře Františka Štěpána, který nemohl Francouzům zapomenout okupaci jeho rodného Lotrinska. Myšáčku? Doneslo se ke mně, že moje milovaná žena posílá hraběti Kounicovi do Versailles dopis. Pohleď. La fenêtre, s'il vous plaît. Něco pro tebe mám. Ma chère Mici, je ti jasné, že tvůj plán povede k nové válce? Kvůli Slezsku jsem odhodlána ke všemu. Podáváš ruku lidem, kteří obsadili mé rodné Lotrinsko? Tvůj domov je nyní tady u mě, mon cher. A co ten Kounic? Ještě dnes mu pošlu tenhle dopis. Císařský pár měl jasně rozdělené úlohy. On se zabýval obchodováním, ona zas politikou. Už ráno musí být za hranici. Vaše veličenstvo. V tehdejší Evropě se to přímo hemžilo špiony. Každý stát měl své. Otevírání dopisů je však vyšším stupněm špionáže. Dopisy byly totiž zapečetěny a člověk je musel umět otevřít a pak zase zavřít. Marie Terezie udržovala se svým důvěrníkem ve Versailles hrabětem Kounicem kontakt prostřednictvím důvěrných zpráv. Excelence! Excelence, pošta z Vídně. Co nejrychleji je doprav jejímu veličenstvu. Vaše excelence. Kounicovi se podařilo získat přímý přístup k francouzskému králi prostřednictvím jeho milenky Madame de Pompadour. Nechte nás o samotě. Promluvíme si jinde. Ve Versailles mají i stěny uši.
Madame de Pompadour nebyla jen pouhou královou milenkou, ale i jeho ctižádostivou a velmi vlivnou rádkyní. Kounic doufal, že se mu s její pomocí podaří uskutečnit svůj smělý plán. Madame de Pompadour měla na Ludvíka 15. bez pochyby velký vliv. Konec konců se jí ho nedávno podařilo přesvědčit o nutnosti takzvané změny aliancí. Ona sama měla k tomuto kroku osobní, dá se říct téměř, malicherný důvod. Chtěla se totiž pomstit Bedřichu II., který o ní šířil pomluvy. Svazky mezi Francií a Rakouskem se postupně upevňovaly, což ale současně znamenalo roztržku s dosavadními spojenci obou velmocí. Zprávy o posilování přátelských vztahů mezi Francií a Rakouskem se donesly i k dosavadnímu francouzskému spojenci Prusku, které okamžitě uzavřelo alianci s úhlavním francouzským nepřítelem Velkou Británií, která byla až dosud spojencem Rakouska. Bourboni a Habsburkové dovršili změnu aliancí podpisem spojenecké smlouvy v roce 1756, což nakonec vyústilo ve válku. Já jako Francouzka mám ze změny aliancí spíš smíšené pocity. Z pohledu vídeňského dvora se jednalo o velmi výhodnou smlouvu. Francie poskytla Marii Terezii spoustu peněz a vojáků, aby se mohla postavit Bedřichu II. Osnovatelkou války byla sice ona, ale podařilo se jí okolní svět přesvědčit, že po válce toužil hlavně bojechtivý Bedřich, který jí válku také nakonec vyhlásil. Zájem na ní však měla především ona, protože toužila získat zpět Slezsko. Nová spojenecká smlouva se tedy Rakousku vyplatila. Z pohledu Francie už tak výhodná nebyla. Maridin úhlavní nepřítel Bedřich II. Pruský vpadl v červnu 1756 do Saska. I v tomto případě byl veden touhou po získání dalšího území. Velká Británie a Francie se už v té době nacházely ve válečném stavu. Nikoli však na evropském kontinentu, ale v Severní Americe a Asii. Už po několikáté v dějinách lidstva se tak boje rozhořely po celém světě. V takzvané sedmileté válce nešlo jenom o ovládnutí Evropy, ale i o získání moci nad zámořskými koloniemi a námořními cestami. Francie byla vtažena do sedmileté války, kterou bychom mohli klidně nazývat i válkou světovou. Stála jí spoustu peněz a nakonec v ní finančně vykrvácela. Kýžený výsledek však nepřinesla ani Habsburkům. Získat zpátky Slezsko se jim nepodařilo. V Evropě však vznikla nová mocná aliance Francie-Rakousko. Marie Terezie poslala jako výraz své vděčnosti Madame Pompadour drahý dárek. Vyjádřila tím milence francouzského krále své uznání. Ta naopak doufala, že si díky kontaktům s nejmocnější ženou tehdejší Evropy posílí svůj vliv ve Versailles. Později dokonce tvrdila, že s císařovnou udržovala čilý písemný styk. Marii Terezii však podle mě nepojilo s Madame de Pompadour vůbec nic. Rakouská císařovna byla totiž hluboce věřící a nábožensky založená žena, pro kterou bylo manželství posvátné. I z tohoto důvodu pro ní bylo nepřijatelné, aby byla jakoli srovnávána s Madame de Pompadour. Spojenectví mezi Habsburky a Bourbony bylo ještě během sedmileté války spečetěno honosnou svatbou. Následník rakouského trůnu Josef se totiž oženil s vnučkou francouzského krále Ludvíka 15. Josefovo manželství s Izabelou bylo výsostně politickou záležitostí, díky níž došlo ke spojení dvou nejmocnějších evropských panovnických rodů. A téhle skutečnosti odpovídala i okázalost svatby.
Tato významná dynastická událost je zachycena na několika malbách, které dodnes zdobí stěny obřadního sálu v Šembrúnu. Habsburkové se díky svatbě s Bourbony spojili s panovnickým rodem, který mimo Francie ovládal i další rozsáhlá evropská území. Měla Marie Terezie na vybranou? Řekl bych, že ne. Bourbonové, kteří vládli ve Francii, Španělsku a Itálii, pro ně byli jedinou volbou, protože rakouští arcivévodové a arcivévodkyně se přece nemohli pokrevně spojovat s pouhými hrabaty či hraběnkami. Jedinými důstojnými partnery pro ně byli jen potomci královských rodin. Boje sedmileté války skončily až v roce 1763. V rakouském státním archivu je uložen originál mírové smlouvy z Hubertusburgu. Historička Renáta Cedingrová dospěla po jejím přečtení k závěru, že Rakousko v sedmileté válce nezískalo navzdory spojenectví s Francií vůbec nic. Vydělalo na ní pouze Prusko a výsledek mírových jednání byl pro Bedřicha II. Velkým zadostiučiněním. Válka však trvala příliš dlouho a všichni, včetně Bedřicha II., Marie Terezie a francouzského krále, podcenili její následky. Francie za ní zaplatila značnými lidskými i materiálními ztrátami. Francouzská revoluce však vypukla i z finančních příčin. Státní pokladny všech zúčastněných států zely prázdnotou a zemědělci se navíc potýkali s katastrofální neúrodou. Kde si v pozadí tak doutnal finanční problém, který vedl spolu s dalšími důvody k vypuknutí francouzské revoluce. Tyrolský zámek Trasberg. Nově objevená písemná korespondence mezi Marií Terezií a její bývalou dvorní dámou Sofií Enzenbergovou nám dává nahlédnout za kulisy tehdejších událostí. Díky těmto dopisům máme dobře zdokumentovánu jednu zvlášť významnou událost. Svatbu arcivévody Leopolda s dcerou španělského krále Marií Luizou. Druhá politicky velmi významná svatba mezi Habsburky a Bourbony se navíc konala v Innsbrucku. Jsem přesvědčen, že jedním z hlavních důvodů, proč se brali v Innsbrucku, byla skutečnost, že tu žili manželé Enzenbergovi. Marie Terezie jim plně důvěřovala. Chtěla se s nimi vidět a užít si v jejich společnosti svatebního veselí. V Innsbrucku prostě žili lidé, k nímž měla velmi vřelý vztah. Celý rok putovali mezi Vídní a Innsbruckem dopisy s velmi podrobnými pokyny, protože císařovna si přála, aby svatba proběhla hladce. Dopisy obsahují dokonce i podrobnosti týkající se módních pravidel. Dámy například nesměly mít příliš velké krinolíny. Postoj Marie Terezie vůči ženám prošel v první polovině její vlády výraznou, řekla bych až neslýchanou proměnou. Tak například v jednom z dopisů z roku 1741, tedy z počátku její vlády, píše, že ženy by se podle ní neměly míchat do politiky. O pouhých pár let později však dospěla k názoru, že by neškodilo využít ženy v diplomatických službách. Najdeme tu dokonce poznámku, kterou bychom mohli klidně označit za feministickou. Marie Terezie v ní doslova píše, není správné, aby ženy disponující schopnostmi srovnatelnými s jejich mužskými protějšky byly vylučovány z obchodu. Tohle jsou skutečně její slova. V Innsbrucku probíhalo zpočátku vše podle plánu. Poté se však u císaře objevily záchvaty úzkosti a dušnosti a v poslední den svatebních oslav se zhroutil. Císařovna o tom však nevěděla. Co se děje?
Jeho veličenstvo zesnulo. Vaše veličenstvo, prosím, rád bych vás toho smutného pohledu ušetřil. Ne, chci tam jít. Prosím, veličenstvo, je to pro vaše dobro. Tělo Františka Štěpána bylo vystaveno v Innsbruckském Hofburgu a o týden později bylo ve Vídni uloženo do kapucínské hrobky. Manželství Marie Terezie s Františkem Štěpánem bylo šťastné. Císařovna se do svého muže zamilovala na první pohled a milovala ho až do jeho smrti. A jejich láska byla vzájemná. Jeho city k ní možná nebyly tak silné, ale vždy k ní choval velký respekt a snažil se jí neubližovat. I navzdory tomu se o něm ale mezi diplomaty šuškalo, že je velký sukničkář. Myslím, že to ale nikterak nespochybňuje jeho lásku k ní. Pro ní byl ale vším. Konec konců s tím po celý svůj život sdílela lože. František Štěpán byl zkrátka její životní láskou. Marie Terezie si nechala na výraz smutku ostříhat vlasy. Můj choť zesnul 18. srpna 1765 v 9:30 večer. Naše šťastné manželství trvalo 29 let, 6 měsíců a 6 dnů. Jinými slovy 335 měsíců, 1540 týdnů, 10 781 den a 258 744 hodin. A rozdala všechny své šperky. Děkuji, veličenstvo. Ale prosím, milá matko, prosím, nesmíte se tak trápit. Matko. Císařovna upadla do hluboké deprese, což dokazují i její dopisy Sofii Enzenbergové. Moje milá Enzenbergová, už nemám ani jediný diamant. Všechno jsem rozdala. Zatímco elegantně oblečení lidé se v císařských komnatách oddávají veselí, já sedím o samotě ve svém pokoji, potaženém smutečným suknem a osvětleném pouze dvěma svíčkami. Jakýkoliv náznak veselí u mě vyvolává záchvaty trudomyslnosti a snáším jen přítmí. Nejhorší pro ní asi byly večery. Musíme si totiž uvědomit, že ti dva spolu každý den večeřili a nad krajíčkem chleba s máslem probírali nejrůznější věci. Jenže najednou už neměla s kým večeřet a v těch chvílích na ní smutek doléhal asi nejvíc. Zámek v Dolních Rakousích byl z jejího pohledu doslova nabit vzpomínkami. Kdy si totiž tenhle lovecký zámek darovala Františku Štěpánovi. A právě sem se uchýlila i se svým žalem. Stěny zámku zdobí četné malby s rodinami jejich dětí, které si stárnoucí Marie Terezie nechala namalovat na důkaz svých dynastických úspěchů. Leopold se svou početnou toskánskou rodinou, Marie Karolína a Ferdinand Neapolský, Marie Antoaneta s Ludvíkem XVI, Ferdinand s Marií Beatričí Modenskou a nakonec Marie Amálie, která se měla provdat za parmského vévodu. Vzhledem ke skutečnosti, že František Štěpán Lotrinský zásadně odmítal spojenectví s Francií, stavil se i proti manželským svazkům svých dětí s příslušníky a příslušnicemi francouzské šlechty.
Dokázal se smířit pouze s politicky nezbytným sňatkem Josefa II. S členkou bourbonského rodu a vnučkou Ludvíka XIV. Isabelou Parmskou. Odmítal však, aby se jeho dcery vdávaly za bourbonské prince, takže všechny tyhle sňatky mohly být domluveny až po jeho smrti. Sozusagen ausgehandelt werden. Z lásky se směla vdát jen císařovněna nejmilovanější dcera Marie Kristýna, která si vzala z dynastického hlediska naprosto bezvýznamného Alberta Saského. Svatba se konala v dubnu 1766 v Hofburské kapli. Úmyslně se jednalo jen o malý obřad, protože v té době dosud trval oficiální smutek za Františka Štěpána. Marie Terezie Sofii Enzenbergové napsala: přála bych si, aby byla stejně šťastná jako já, ale aby na rozdíl ode mě nepřežila svého manžela. Tohle je písemný důkaz, že Marie Terezie věděla, co je láska. A přála ji i své nejoblíbenější dcery. Všechny její ostatní dcery se musely podřídit strategickým záměrům své matky. Po ovdovění určitě během osamělých večerů přemítala, co to provedla svým dětem, když je tak říkajíc rozstrkala po nejrůznějších evropských dvorech. Jenže v té době to bylo považováno za výraz její státnické moudrosti. Rok 1767 byl v životě Marie Terezie dalším osudovým rokem. Epidemie neštovic se totiž nevyhnula ani císařskému dvoru, a její dcera Marie Josefa onemocněla těsně před svatbou s neapolským králem. Veličenstvo, prosím. Matko, teď už se asi nebudu muset do Neapole vdát. Brzy se uzdravíš, mé dítě. Prosím, veličenstvo, nesmíte se nakazit. Má milá Enzenbergová, hrozně se bojím, aby neonemocněli i moji synové. Protože se upřímně přiznávám, že už nemám sílu vzdorovat dalším ranám osudu. Tohle je něco výjimečného. Dovolte, abych uvedla příklad ze stejné doby. Neapolská královna měla také děti, ale ani nemoc její dcerky ji nezabránila, aby neodjela na měsíc na lov. A když pak děvčátko zemřelo, vůbec se neobtěžovala vrátit domů, aby tu malou pohřbila. Smrt malých dětí byla v té době dost obvyklá. A když některé zemřelo, mávli nad tím rukou se slovy, teď už je andílek v ráji, tak si uděláme nové. Marie Terezie ale milovala všechny své děti. Marie Terezie se v nadsázce přezdívalo tchýně Evropy, protože Habsburkové si díky její sňatkové politice zajistili na dlouhé generace moc a vliv. Rakousko bylo díky manželům a manželkám jejich dětí pokrevně svázáno s polovinou Evropy. To byla součást její diplomacie. Snažila se totiž obsadit strategické pozice svými vlastními dětmi a nikoli příbuznými z druhého či třetího kolena. Chtěla tam prostě mít své děti, protože ne nadarmo se říká, že krev není voda. Zámek Schönbrunn v 70. letech 18. století.
Ve východním křídle sídlila matka. Západní obsadil její syn Josef II., který se stal po smrti svého otce římským císařem a spoluvládcem Habsburské říše. Matka i syn pracovali dlouho do noci a nezřídka i proti sobě. Josef II. Se pokoušel dělat vlastní politiku. Marie Terezie se snažila jeho rozhodnutí za jeho zády zase rušit a dělat vše po svém. A tím ho pochopitelně přiváděla k šílenství. V souvislosti s prvním dělením Polska se schylovalo k válce. Josef chtěl vojensky zasáhnout, ale Marie Terezie byla proti. Své přítelkyni si postěžovala. Brzy se k vám donese, že se všechny vojenské jednotky z Itálie a Nizozemska mají přesunout do Uher a zaklepat na brány Pešti. A v Čechách a na Moravě přitom panuje hladomor. Udělám všechno proto, abych zabránila válce. Jenomže jakmile se armáda jednou shromáždí, už ji nelze zastavit. Spalte tenhle dopis a nikomu se o šikování vojska nezmiňujte. Spalte tenhle dopis a s nikým o něm nemluvte. Jenže tenhle dopis, obsahující státní tajemství, existuje. Hraběnka list nespálila, díky Bohu, protože jinak bychom se o něm nikdy nedozvěděli. Kapucínská krypta ve Vídni s rodinnou hrobkou Habsburků, v níž spočinuli tělesné ostatky nejenom Františka Štěpána, ale i šesti zemřelých dětí císařského páru. Marie Terezie hrobku pravidelně navštěvovala, naposledy jen několik dní před svou smrtí. Marie Terezie byla ke konci života velmi osamělá. Osobně si myslím, že jediná osoba, kterou snesla po svém boku, tedy jediného přítele, se kterým mohla sdílet zbytek života, byla hraběnka Enzenbergová. A to proto, že spolu prožili smrt císaře Františka Štěpána. Památník Marie Terezie na vídeňské Ringstrasse zachycuje císařovnu v nepokojné době ve společnosti jejich poradců a vojevůdců. Dnes jsme se seznámili i s její soukromou stránkou. Poznali jsme ji jako ženu zmítanou mezi povinností a láskou, mezi mocí a bezmocí. Představili jsme si ji jako panovnici a matku. Marie Terezie mě fascinuje tím, že byla jedinou ženou své doby, tedy panovnicí, která dokázala zvládnout tři role najednou. Úlohu zcela suverénní panovnice, matky 16 dětí a milující manželky. A právě díky tomu by mohla lidem 21. století sloužit jako příklad. V roce 1770 se rozloučila se svou dcerou Marií Antoinettou. Au revoir. Bůh vás opatruj. Sňatek s francouzským králem jí vzal její poslední dítě a ona zůstala úplně sama. Chovejte se k francouzskému lidu laskavě, aby si mohl říci, že jsem mu poslala anděla. Drahá Enzenbergová, s každým dalším dnem jsem stále smutnější. Má duše potřebuje vaši pomoc. Zůstávám provždy vaší věrnou a oddanou přítelkyní. Marie Terezie. Marie Terezie zemřela 29. listopadu 1780, tedy ještě před vypuknutím francouzské revoluce, a zůstala tak ušetřena stětí své dcery Marie Antoinety ostřím gilotiny. V českém znění Simona Postlerová, Jan Vlasák, Michal Dlouhý, Martin Stránský, Jan Vondráček, Lukáš Hlavica,
Libuše Švormová, Ljuba Krbová, Růžena Merunková, Jiří Plachý, Jana Striková, Andrea Elsnerová, Renata Wolfová a další. Na českém znění spolupracovali Eva Hrosková, Jan Handl, Pavel Danko, Pavel Bělina, Zuzana Kučerová, Ladislav Krýsl, Hana Somolová, Daniel Macho, Jan Šubrt, Radomír Šofr, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2017.